Takže já vás vítám u dalšího dílu Prachinského tamtam podcastu, který má několik zvláštností. Jedna z nich je téma, který se poprvé trošku uhne od kultury, a druhý je to, že mým hostem je dneska žena. Poprvé je respondentem žena a můžu říct, že obojí bude dost zajímavý na to, abyste si tenhle ten rozhovor poslechli. Mým hostem je někdo, s kým se asi shodneme, že veškerá lidská činnost má vliv na životní prostředí a na přírodu jako takovou. Takže všechno, co děláme, se vlastně přírody nějakým způsobem dotýká a asi ne úplně tak, jak by si ta příroda přála. A druhá věc, na který se určitě s mým hostem shodneme, je ta, že příroda je asi sama sobě tou nejlepší technologií a ty zásahy člověka jí moc nesvědčí. Takže já chci přivítat a poděkovat za to, že přijala pozvání Aleně Bendový, s kterou se známe už několik let, kdy jsme spolu začali spolupořádat s naší kolegyní Markétou Voskovou jeden filmový festival před několika lety, a od té doby jsme se samozřejmě mockrát neviděli, ale jsem rád, že ji vidím dneska. Takže ahoj. Ahoj. Takže začněme to, že jsi vystudovala sociální a kulturní ekologii. To je teda pojem, který ani mně úplně tak není jako moc jasný. Můžeš to jako přiblížit jenom obyčejnou řečí lidskou? Co to znamená, když dostaneš magisterský titul tady z toho vědního nebo učebního oboru? No, je to velice speciální katedra na Fakultě humanitních studií Univerzity Karlovy. Vede ji pan doktor Rinda a znamená to to, že já spíš řeknu, co mě to jako dalo, co jsem si odnesla z této školy, z tohle magisterského studia. Je to výuka, taková výuka o souvislostech. Jo? V podstatě to sociální ekologie znamená, že jsme se tam dozvídali to, jak souvisí, jaký má vliv vlastně lidská společnost na přírodu, na životní prostředí, a potažmo i teda nějaký jako kulturní vzorce naší civilizace. A já jsem si z toho odnesla třeba zájem o věci veřejné, proto jsem potom i se snažila nějak intervenovat do politiky, byť zatím lokální, ze stranu zelených. A odnesla jsem si z toho hlavně ten náhled na to, že se musíme dívat na věci v kontextech, v souvislostech, že nic není jenom černobílý, ale je potřeba prostě na ty věci nahlížet nějak globálně. A to si myslím, že se snažím díky téhle škole jako teďka přenášet i dál do své jako další činnosti. Tak vlastně po ukončení toho studia se v téhle oblasti pohybuješ. Prošla si několika prostě společnostma, neziskovýma organizacema, které se tímhle zabývaly, a v současné době teda děláš fundraising pro neziskovou organizaci Justice for Nature, nebo Prales dětem. K čemu se určitě dostaneme, ale když se vrátíme jenom pár let zpátky, tak myslíš si, nebo takhle, zeptám se jednoduše, jak ti přijde, že se chová v České republice třeba Ministerstvo životního prostředí ve vztahu k nějaký výchově a edukaci už třeba dětí k tomu, jak by se vlastně k té přírodě měli ty lidi chovat tak, aby tady vydržela v nějaký té podobě, aspoň v té, který máme dneska ještě nějakou dobu. Jak dělá stát vůbec něco, nebo dělá toho dost, nebo nedělá vůbec nic? No, to je docela složitá otázka, protože já se v posledních jako letech jsem se vlastně doprofilovala do takové jako globální roviny, že ta, jako ta Česká republika, nevím, jestli to můžu úplně poučeně hodnotit, ale jako ve stručnosti za mě teda, co je jako první vykřičník, je, že kdo byl poslední, nebo ještě je ministr životního prostředí, že jo, prostě nějaký bývalý chemik, tadyhle ředitel chemičky a podobný, tak to je jako první věc. A druhá věc, jako jsou, samozřejmě existují nějaký environmentálně výchovný programy, grantama podpořený, a prostě takový ten jako mainstream, jak se asi má tady nějaká envirovýchova vést. Ale co jsem tak jako já měla možnost nahlídnout, tak za mě je hezký určitě pracovat s dětma. Určitě výchova je úplný základ, co my můžeme v této věci dělat a kde začít. S tím souhlasím. Nicméně mi přijde, že
je to hodně jako roztříštěný a možná i zase jako nekontextuální, no, že to je takový, jako jsou hezký vycházky do přírody, kde si poznáváme rostliny, nacházíme stopy a prostě identifikujeme si nějaký druhy. To je asi fajn, ale za mě tady prostě chybí ten opět, ten globál, no, a když já teďka mám nějaký jako výukový programy nebo nějaký ještě jednu z mých jako prací, prostě jako lektorku nějakou environmentálního vzdělávání, tak se snažím to těm dětem předávat. Protože si říkám, to, jaký tady roste strom, žije brouk, to se dozví v biologii nebo v nějakém přírodovědném kroužku po škole. Ale vlastně ta moje jako unikátní přednáška je v tom, že jim ukazuju ty globální souvislosti a právě nabízím jim ten takový sociálně ekologický pohled. To znamená, snažím se tam zakomponovávat takový jako ty etické otázky. Jako říkat těm dětem, že každý vlastně nějaký krok naše chování má někde nějaký vliv. Jo. Takže třeba neplýtvat jídlem, protože prostě to jídlo musel někdo vypěstovat, někde přijelo, někdo tam investoval nějakou vodu, práci, půdu, prostě už tam bylo vynaloženo tolik energie, že jako plýtvat s jídlem je vlastně až trochu zločin, jo. Ale takhle jim to teda úplně neříkám, ale jako takovýhle nějaký souvislosti a tyhle ty jako nový témata, který pak jako v globálním ohledu mají vliv na životní prostředí, no. Takže asi jako nedokážu se asi nějak fundovaně vyjádřit ke vzdělávacím programům, který jdou zhora, ale snažím se trošku, co jsem nahlídla, tak si myslím to dělat trošku jinak a přinášet tam jako jiný pohled, což si myslím, že je důležitý. Tak to bez pochyby. To znamená, že dejme tomu, že vynecháme teď ty státní instituce. Jaký je vůbec stav tady neziskových organizací anebo nějakých občansko-prospěšných společností, které se zabývají touhle tematikou tady u nás? Můžeme někoho jmenovat, kdo třeba je pro tebe jako ne vzorem, ale příkladem, že to třeba dělá dobře, nebo naopak někdo, kdo to třeba dobře nedělá? Já bych si to asi netroufla tohle úplně hodnotit, protože každá ta snaha v té věci, která se potom složí v nějakou mozaiku, tak může mít jako zásadní jako efekt, jo. Ale spíš takový synergický, no. Bohužel, co tady jako pozoruju a na čem jsem se shodla takhle s lidma z oboru, tak je to, že tady panuje obrovská roztříštěnost, vlastně není ochota moc spolupracovat, každý si řeší to svoje téma a je to takovej, i v tom podtextu je ten jednak jako boj nějaký ega a druhak boj o ty stejný granty, o ty stejný peníze, takže jako mám dojem, že se trošku perou na tom jednom písečku všechny ty organizace a je to trochu škoda, no, protože prostě to pak samozřejmě není to tolik efektivní, jako by to mohlo být, kdyby se vlastně ty snahy nějak jako víc propojovaly. No. Jakože ta forma teda té výuky nebo vůbec toho prezentování těchto problémů je spíš jako upozaděná, protože jde o peníze? Já bych to asi takhle jako neříkala. Tam prostě ty organizace, když vezmu ty i větší, i menší, mají prostě nějaký jako vzdělávací programy, ale tak prostě každý to dělá nějak po svým a to jako beru, ale mně pak přijde spíš, že některé ty organizace jsou hodně zaměřené jako na kampaně. A to je jedna z věcí, kterou my se odlišujeme a nevím, nejsem si vědoma toho, že by byla nějaká jako jiná organizace, která by vyloženě šlapala do přímé ochrany přírody jako my s dětem. Že hodně je to zaměřený právě jako na snahu vzdělávat, na kampaně, na to získávání peněz. Ale vlastně tam jako chybí pak to B, ta akce, prostě živá akce jako v terénu, jo. A potažmo, tam je věc s těma grantama, že potom prostě člověk nepokouše ruku, kterou krmí, že jo. Takže to je jedna z věcí, kterou my se taky odlišujeme, že prostě granty, nějaký dotace nebereme kvůli nezávislosti. A už jsme na to v pár případech narazili, na tenhle ten jako střed zájmu, kdy ty jiné organizace prostě se nepřipojily třeba k dobrý věci, protože tam prostě odtud vítr vál, že tam prostě jim chodí prostředky, takže vlastně byli lojální s tím svým donorem a nevystoupili proti nějaký třeba problematický věci. Než přijdem vůbec k vaší práci, nebo vaší neziskovky, tak jenom se zeptám ještě na tomuhle naposled, myslíš si, že teda český dítě, anebo vůbec český člověk řeší, jestli se kácí deštní pralesy, nebo jestli vyhynul někde nějaký druh, jako myslíš si, že je to uchopitelný tady pro
tady ten hobitín, v kterém žijem, jakože český člověk, že českého člověka zajímá jako ekologická situace někde v Ázii prostě, nebo v Jižní Americe? Je to velmi těžko uchopitelný téma. Jo, proto my tady taky docela dost bojujeme i co do toho fundraisingu nebo obecně do nějakého povědomí. Je to složitý, protože přesně to naše téma je bytostně globální a ty lidi tady mají prostě takový ten svůj základní jako snahu se nejdřív se uživit. Potom je jim samozřejmě blíž ta příroda, která je teda v Čechách okolo nás. Ale vlastně už tak jako mimo jako hezkých nějakých procházek a jako rekreace občas ti aktivnější udělají nějaký úklid, ale vlastně mám dojem, že se to nikam neposouvá, že ta občanská společnost jako byť na nás jako často pokládá ten dotaz, jako proč nechráníme přírodu v České republice, tak jim to pak jako vysvětlujeme, že prostě tam je rozdíl v tom a to už potom jako chápou zase jenom ti, kdo jsou nějak jako dál, kdo mají trošku rozšířenější to globální chápání, že vlastně jako my žijeme na jedné planetě a není to jako, že to je jejich prales a my tady máme náš les, jo. Jakože my si musíme uvědomit a to je jako jeden z předmětů těch nějakých třeba veřejných přednášek, který děláme nejenom pro děti, ale i pro dospělí. Je, aby si uvědomili lidi to, že tady koncepce nějakých jako národních států a hranic je vlastně jako nějaký lidský konstrukt, ale my žijeme v závislosti na přírodě, která prostě nezná státní hranice a ten globální ekosystém je prostě různorodej z nějakého důvodu a ty zrovna ty deštní pralesy, potažmo oceány, kterým se taky věnujeme, tak to jsou prostě ekosystémy, které jsou klíčové pro celou planetu, to znamená i pro nás tady v České republice. Jo. Takže je to složitě uchopitelný pro lidi, ale když si to nějak jako nechají vysvětlit, přiblížit, tak už jako nějaký podporovatele tady máme a jako roste ta přízeň, ale musí se to dobře těm lidem vysvětlovat. No. Můžeme navázat asi po tom, co jsi řekla, na takový teď jako termín, který se stal takovým jako fantomem a fenoménem. A to je Green Deal, který je, jak jsi říkala, ty lidský konstrukt Evropské unie, nějaký termíny typu jako uhlíková stopa do roku 2050 a uzavření elektráren. Jak tohle to jako uchopit? Určitě myslím, že lidi by se asi měli snažit o to tu planetu udržet a pro život. Na druhou stranu je tohle ta cesta, jako vymýšlet věci, které ve své podstatě možná tím, jak se tváří, se považovaní za hrozně ekologický, bys třeba elektromobilita. Oproti tomu už dneska jako fakt víme, že třeba u tohohle konkrétního případu, jako je elektromobilita, je tisíc otazníků jako k tomu, že ta výroba je sama o sobě možná víc jako destruktivní pro tu přírodu, než ten konečný jako produkt, který navíc ještě nebude určitě levnej, to znamená, že nebude úplně běžně dosažitelný. A takových věcí je tam asi jako víc. Jak se na to díváš ty? Já jsem někde, nevím, jestli jsem to viděl jako někde u tebe, na nějaký tý sociální síti, ale myslím si, že to bylo tam nějak jako hezky vyjádřený, že by to nemělo být jako nařízení, ale že by to ty lidi spíš měli jako pochopit a vzít to jako za svý. Takže, že by to mělo být jako restrikce, ale mělo by to být vlastně jako tou formou toho uvědomění si, jak by se ty lidi měli chovat. Vlastně každý může začít sám u sebe. To si dobře vystihnu. Mělo by to tak být. Já se na tyhle ty trendy dívám trochu skepticky, jo, protože on je to vlastně takový ten jako technologický paradox, že jako vyřešíme technologií jeden problém, ale způsobíme dalších jako nevídaných, nečekaných jako 10. Jo, takže je to takový jako, jak se tomu říká, jako hašení nějakých jako symptomů, ale ta příčina prostě zůstává nevyřešená. A já si myslím, jako já jsem teďka byla účastná několika různých jako konferencí, setkání, povídání na téma udržitelnost. A to je pro mě teď úplně vlastně už jako do jistý míry zprofanovaný slovo, protože prostě každý se ohání udržitelností, každá firma. Určitě jsou skvělý inovace, prostě všecko je jako super.
Ale já se tomu tak jako lehce s posměškem, já to říkám, je to jako městská udržitelnost, jo? Protože budeme se tady bavit o tom, jak si zkrášlíme město, jak tady srazíme teplotu v létě, jak uděláme zelené stěny, ale na druhou stranu prostě je nám fuk, že teda se kácejí ty pralesy, které jako jsou, když to trochu zjednoduším, jako i nějaká klimatizace planety. Jo, prostě. Takže pak se divíme, že nám tady zaklepe hurikán na barák, jo, ale prostě to všechno spolu souvisí. Takže mě v tomhle trošku vadí, že to je, určitě je to jako důležitý téma, ale je tam ten moment toho, že si prostě musíme změnit to nastavení v hlavě, jak jsi to řekl, no. Že jako... Že je to teď prostě určitý pokrytectví, jakoby těch politických taková... špiček třeba z té Evropské komise a... Já si myslím, že to je, jednak to souvisí, prostě je to z nějaká změna ekonomiky taky, jo, trošičku ten směr jako dát možná vydělat někomu jinému, nebo taková jako obměna, protože prostě ta stará cesta se ukazuje jako problematická. A já si prostě myslím, že je to jenom, to jsou takové jako snahy, takové kulturní snahy, jo, ale prostě ta alfa je všeho, je ochrana těch primárních ekosystémů, protože bez nich můžeme mít krásný růžový, zelený, duhový, krásný město, jako udržitelný, ale ta studnice života, životodárný ekosystémy globální jsou prostě závislí na té primární přírodě, na divočině. A to je pro mě teďka jako otázka číslo jedna, že my se můžeme bavit o hrozně teďka moderní výsadbě stromů. Určitě je důležitá, ale na začátku bychom měli začít přemýšlet tak, že musíme přestat kácet nejdřív a pak jako vysazovat, jo. Nebo neříkám, že to musí jít odděleně, ale musíme myslet i na to A, než jako budeme provolávat, že B je cesta. To znamená, že předpokládám, že asi souhlasíš s tím, že ta vize je dost diametrálně odlišná od té reality. Byla jsi teď nedávno, nebo nedávno, už je to možná 3/4 roku, v Kostarice, jestli se nevím. Ano. Co ti to dalo, ten pobyt tam prostě v té střední Americe? To je podle mě úplně jiný svět, než tady jakákoliv evropská země, možná i asijská, protože tam se asi člověk jako uvědomí, že možná všechny tyhle ty keci s prominutím by se daly nahradit tím, že kdyby se lidi jako vrátili k přírodě a k tomu přírodnímu jako bohatství přistupovali, tak jako to dělali před několika tisíci lety, takže by to možná stačilo, ne, na záchranu té planety. No, Kostariku hned řeknu, tu zkušenost, ale k tomuhle bych jenom teďka doplnila. Já hrozně ráda pracuji s termínem dobrovolná skromnost a výběrová náročnost. Jo. Že to je přesně ta změna toho myšlení v tom, že si vážím těch věcí, přemýšlím, jak je udělat líp, a to je docela jako práce, jo, pro ty lidi. Já jsem teďka viděla nějaký titulek studie, že lidi na jednu stranu chtějí, jako když to tak zjednodušeně řeknu, zachránit svět, ale už nejsou ochotní pro to něco udělat, pro to něco změnit. Jo. A když je to blbá věc, jako že si vezmu svoji tašku z domova a nevezmu si igelitku v krámu, když to takhle jako pošlu na úplně jednoduchý příklad. Jo. Takže tohle je trošku problematický. No. A když se vrátím k té Kostarice, tam se hezky ukázalo jedna věc, nebo jako mnoho věcí, ale já mám vlastně zkušenost z České republiky, máme projekty v Indonésii na Sumatře a teď jsem viděla ochranu přírody v Kostarice. Jo. A prostě to je krásně úplně úplná škála, jakože Indonésie je někde hodně dole, pak někde ve středu Česká republika, Evropa a pak úplně prostě na top level jako Kostarika, jo. Stát velikosti Slovenska, který prodělal obrovskou transformaci a teď se to ukazuje jako dobrá cesta. Tam se stalo to, že někdy na přelomu 80. 90. let přišla osvícená politická reprezentace a dokonce tak osvícená, že se dokázali dohodnout s opozicí, že prostě dají nový směr té zemi. A skutečně se tak stalo. Dali důraz na vzdělávání, zahájili programy na jakoby vysazování lesů, protože tam taky samozřejmě došlo k téměř jako k vykácení stromů a prostě vegetace v té zemi. Ale řekli si, že prostě pozor, varovnej prstík, a začali tu politiku státní vést jinak.
a začali dávat dotace vůbec na to, že máte vlastně jako strom na zahradě, jo? Nebo prostě, že máte stromy, že prostě nepokácíte, jo? Což je úplně, úplně opačný oproti tadyhle jako nějakým našim jako evropským kořistnickým jako přístupům. Takže se jim opravdu tohle podařilo a teďka po těch 30-40 letech je to prostě znát, jo? Že ta země je zaměřená, je zazeleněná, 26% té země je pod nějakým statutem ochrany přírody, jo? Jsou to už soukromí rezervace, národní parky. Ty lidi jsou tam na to úplně jako, mají to zvnitřněný, tu hodnotu. To je asi ten rozdíl, jo? Že prostě ta ekonomika se přetransformovala na nějakou jako ekoturistiku hodně, na služby. Vlastně Kostarika nemá armádu, že jo? Takže tyhle ty všechny prostředky přetransformovala do ochrany přírody a vzdělávání a myslím si, že to nese svý ovoce, protože ty lidi, byť samozřejmě není to růžový, jo? Ty prostředky a lidi tam chybí, proto i my tam vlastně zahajujeme nějaký programy, aby jsme pomohli rangerům, strážcům přírody a vůbec jako tam dostali třeba nějaký dobrovolníky a tak dál. Ale prostě je to vidět, že když se nastoupí ta správná cesta, tak sice to trvá, ale prostě ty výsledky to má. No. Takže by se dalo říct, že jsi tam našla inspiraci pro to, jak to zkusit aplikovat tady v těch, jak jsi říkala, evropských kořistnických jako poměrech. Protože já mám vždycky pocit, že tady přesně ty argumenty zní, jako, že ano, tak my tady jako snížíme, nevím, emise, ale tamhle prostě pastevci někde, který stáda produkují. A takhle všechny ty argumenty, které jsou takové, jako, neříkám, že jsou to jako lži, ale jsou to spíš takové polopravdy. Jako jo. A vlastně trochu poukazujeme na to, že největším třeba znečišťovatelem a devastátorem té země koule jsou přesně ty rozvojové země. Tady podle toho, co jsi říkala, co jsem viděl nějaké věci, které si už někde publikovala, z té Kostariky mi přijde, že to tak prostě není. Že naopak tyhle ty národy, které mají k té přírodě blíž. Jako, protože to za první, jak říkáš, je to země velikosti Slovenska, že je tam relativně, než je tam tolik lidí, není to tak osídlený a zaliněný. To znamená, že ta stopa toho člověka tam zákonitě musí být nižší než v těchto přehuštěných evropských prostorech. Tak jak to tady, co by z toho šlo teoreticky jako začít ukazovat tady těm lidem v té Evropě, aby to mělo nějakou odezvu? Nebavme se o tom, že politická reprezentace v Kostarice to pochopila, tady ta naše a evropská obecně to asi bude větší voříček přesvědčit. Ale spíš jako ty, jako člověk z oboru, který viděl všechny, nebo má prostě možnost porovnat, jak si říkala, Indonésii, Českou republiku a Kostariku, to znamená na té stupnici, to je prostě minus 100, 0 a plus 100. Tak je tam nějaký balans, který by šel aplikovat prostě pro, řekněme, tady nebo anglosaskou jako střední Evropu, vůbec Evropu. O Asii nemluvím, protože tam samozřejmě díky těm politickým systémům je podle mě ekologie úplně jako 15. kolo uvozu, jo. To vůbec se nebudeme bavit, jak vypadá asi ekologie v Číně, Bangladeši a podobných dalších státech. Jako jo. To si myslím, že už potom ta Oceánie, přesně jako ta Indonésie, i když je to tam hrozný, tak je to furt ještě lepší než těch centrálních částí té Asie. I když teda jako žádnou zkušenost nemám, předpokládám, že asi ani ty ne, ale určitě nějaký obecní informace o tom jsou, ne? No, jako asi jak říkáš, no, je to... Přemýšlím, snažím se si to jako představit, no. Ale jako k té otázce spíš, co můžeme aplikovat, no? Co si můžeme jako z těch třeba poznatků extrahovat. Bohužel jako to zhora je důležitý. Jo? Jako dají se věci budovat ze zdola, ale pokud pro ty, kdo pro to nemají jako nějaký cit a pochopení, se nenastaví i ty pravidla zhora, tak furt to bude jako ten mainstream to převálcuje. Takže jako fakt je potřeba, aby to bylo vyvážené a šlo to s obou stran, ta vůle. A to, jak z nějaký poučený občanský společnosti, která teda se usiluje o nějaké svoje prosazení svých nějakých jako zájmů, jak by chtěli ten stát nebo to téma jako vést za tu společnost danou. Ale prostě ten...
Já to vidím tak, že v té Kostarice prostě ty lidi taky jako jsou tam chudí. To sice se říká, že Kostarika, Švýcarsko, Střední Ameriky, ale ty lidi tam jako jsou chudí. To jako ne, že ne. A taky v první řadě hledějí na svoje jako bytí a spíš to berou asi tak, že z toho můžou mít ten výdělek, jo, z té jako ekologie a ekoslužeb. Jasně, tam se to teda, jakoby, tam se to podle mě, teda, jestli jsem to správně pochopil, dokázalo jako skloubit, protože se ta ekonomika jako transformovala tímhle směrem. To znamená, že ty lidi sice jako mají ty základní potřeby uživit se a přežít jako tady, ale nepotřebují k tomu jakoby všechno ten balast tady evropský, tu nadprodukci všeho, prostě nesmyslů věcí, které vůbec nepotřebujeme. A soustředí se prostě na to, že dostanou dotaci za to, že, nevím, vysadí stromy na své zahradě. Takže prostě je to jakoby ve větším souznění tady to, tam, než tady. A myslí si, že teda jako vůbec jsou evropské vlády jako schopný ty takhle jako na to nějakým způsobem reagovat jako a přizpůsobit se. Vezmeme si kauzu Bečva, jo. Ministerstvo životního prostředí za rok nevyřešilo úplně jako bazální otravu řeky. Je úplně jedno, kdo tu řeku otrávil, prostě je to asi marginálie v problémech téhle planety, ale jako je to asi jasná ukázka toho, jak by to fungovat nemělo. To znamená, kdyby se to změnilo, jak říkáš ty, tak by ta šance byla větší. Kdyby teda nahoře seděli lidi, kteří by tohle řešit opravdu chtěli. No tak samozřejmě, kde je vůle, je cesta, že jo. Což mi ještě připomíná, než přejdeme úplně k pralesu dětem. Musím to říct, jako je to pro mě taky takový jako neuchopitelný téma a to je Greta. A vůbec výkřiky tady té mileniální generace, který jsou asi oprávněný, protože ta planeta samozřejmě, asi i když Václav Klaus tvrdil, že globální oteplování je blud, tak asi všichni vidíme, že to pravda není. Znečištění oceány, vykácení pralesy, já nevím, prostě tisíc věcí, které bychom mohli jmenovat. Na druhou stranu tahle generace je tak technologicky závislá, že mám pocit, že by měli, jak to už jednou zmínila, začít u sebe. To znamená, oni jakoby jsou furt trendy, to znamená prostě slova recyklace, revitalizace, jim nic neříkají. Používají jako technologie, které jsou neekologické, jak mobily, všechny tyhle ty věci, počítače. To všechno prostě spotřebovává energii, která se musí někde vyrobit. Jako, není v tom trošku takový jako nějaký protimluv, když se jako takhle hlasitě ozývají, na druhou stranu se vlastně vůbec nechovají tak, aby tomu pomohli. Já vím, že už to zmiňovala, ale teď konkrétně se pojďme bavit, než přejdeme k tomu, co je vlastně gro vaší práce, to je to vzdělávání těch mladých lidí, protože myslím, že starý psa novým kouskům nenaučíš. A některý lidi ve věku našich rodičů už asi jako nepochopějí tyhle ty věci, které se dneska dějou, úplně asi v důsledku globále to nejsou schopní pobrat. Tak myslíš si, že tam existuje nějaký rozpor v tom, jak se chovají a v tom, co by chtěli a co říkají a co ta Greta vůbec jako prezentuje? Protože ve spoustě lidí už v mý generaci mají vůči tady tý slečně jako obrovskou averzi a už se samozřejmě plus ty konspirační teorie, kdo to platí a tak dále a tak dále. Já nevím, jestli mám úplně názor a chci se vyjadřovat jako konkrétně k té osobnosti. Což to asi nemusíme, spíš jenom jestli... To asi ne, ale spíš jako ta druhá část no. toho komentáře lomeno otázky. Já bych to jako těm dětem úplně nezazlívala. Jo. Jakože jasně, na jednu stranu křičej klima, na druhou stranu využívají prostě výdobytky moderní civilizace. Já si myslím, že ono to je trošku problematický, protože já si myslím, že všichni máme trochu máslo na hlavě. Všichni využíváme prostě elektřinu z hnědouhelných elektráren, protože prostě tak to teď je. A nás se třeba lidi hodně často jako tak rejpavě ptají, že my teda jako tam lítáme do těch zemí. Jo? Jakože pomalu některý lidi jsou jako jak to, že si dovolím letět letadlem. Jo? Jako. A jakožto nějaká ekoložka nebo něco. A já prostě na nejenom tohle téma, ale jako ostatní témata, jezení masa a podobný prostě kontroverzní témata. Teď jsem na to narazila v jedné škole v pondělí, že teda jako přinést na stůl vegetariánství je prostě tam obrovský rozkol tam vzniknul, jo. Ale já jsem mi to tam prezentovala tak, že všechno je cesta právě té osobní změny. Jo? A jako já můžu jíst, já jsem taky kdysi prostě jedla maso, ale došla jsem si k tomu, že vlastně už to dělat nechci, protože jsem zjistila ten kontext a ty důsledky, které to sebou přináší.
A vyhodnotila jsem si to od postupného nějakého snižování prostě spotřeby masa po to, že vlastně už jako nechci jíst maso. Ale zase třeba ještě nejsem vegan, jo? Ale když mám tu volbu, tak vybírám vegansky, ale jako nejsem nějaký prostě v tom nějaký fírer, že prostě jako tady budu to, jak ještě říkají ty veganský vtipy o veganech, že prostě hned to každý moc pů, jako a tak. Jo? To prostě, já jsem zastánce toho, že každý ten člověk je na nějaký cestě, jo? A měl by k tomu pohlížet na ty věci, jako by měl pohlížet kriticky, vědomně, poučeně a pak si jako vybrat, jo, tu svoji cestu nebo tu úroveň, kam to nastavím prostě. Já taky třeba prostě nemám po každý, když jdu do obchodu plátěný sáčky na ovoce a na zeleninu, tak prostě si hol ten sáček vezmu, ten igelitovej, jo. Ale pak jdu třeba a jiný den a mám ho u sebe a nazbírám do něj smetí v lese, jo, a najde jiný využití. Takže trošku nad těma věcma jako přemýšlet, nebejt v tomhle prostě nějaký jako fírer, ale prostě zároveň jako využít třeba zrovna ty technologie k těm dobrým věcem a potažmo všechno, jako přemýšlet prostě v této kategorii, jako pokud jakoby hltavě konzumuju, hyperkonzumuju všechny ty věci a kupuju si furt nový elektroniky a tak, tak to je prostě blbě, že jo? Ale jako potřebuju mobil pro svoji práci. Mám auto, byť třeba jsem si řekla, jo, tak na plyn lepší, no, ale jako furt je to fosil a furt jako jedem, jo. Ale jsou to nějaký mezníky, kdy ten člověk má trochu na výběr a spíš s tím takhle jako pracovat a zlepšovat to, jo, protože tam je ještě jeden moment. Spousta lidí si myslí, že okamžitě takový to zpátky na stromy, jo, jako teď ty ekologové nám řeknou, nesmíme nic. A to není pravda. Mně se líbí právě doktor Rinda, myslím, to říkal, že v jednom rozhovoru, že je potřeba na to nahlížet jinak, na jinou kvalitu života. Jako zvolit si jinak, ale furt mít jako tu stejnou kvalitu života, nebo lepší. A nebrat to tak, že mě to nějak omezuje. Ale udělat si to tak, abych vlastně i jako v hlavě si to srovnal. A vlastně, to mentální nastavení. Prostě. Přesně, no. A pak prostě tě to nějak neomezuje, není to nějaký oprus. Jako samozřejmě vyžaduje to trošku nějaký mentální úsilí vzít si doma tu látkovou tašku, že jo, a tak, ale... Nebo nejezdit po každý autem prostě pět minut pro dítě do školky, ale projít se prostě. Jo, tak já mám samozřejmě, MHD, já využívám MHD, ale prostě pro svoji práci furt někde z těch ústánek, to, co si, takže prostě samozřejmě. Mám jako pracovní nástroj. A do Kostariky taky těžko jako dojdeš, no. A do Banduješ pěšky. Takže. Přesně tak, no. Takže užívat toho s mírou vědomě pro dobrou věc si myslím, že je potom jako při zohlednění těchto kritérií, pak se teda můžeme bavit, jako kdo je větší nebo menší hříšník, jo. Takže mně se líbí to, co jsi už tady zmínila, že vy vlastně nežádáte v podstatě žádný dotace nebo nepracujete s žádnýma dotačníma penězma. To znamená, jak těžký je sponzorovat tu vaši činnost, jako sehnat na to ty prostředky, protože letět do Kostariky nebo mít programy někde na Sumatře, to nejsou jako záležitosti desítek nebo jednotek tisíc, jestli to můžeme asi tak jako, nemusíme tady nic konkrétně jako vyčíslovat, ale jaký je zájem, nebo kde se rekrutují ty lidi, kteří tohleto podporují finančně teď, myslím. Jako oslovujete firmy, nebo žijete z příspěvků různých členů, dárců, jako, nebo? Schánění peněz obecně je velmi těžký, na cokoliv. A na ochranu přírody, kort ještě divoký přírody, někde jinde je super těžký. A my máme vlastně už, my fungujeme od roku 2009, takže už za tu dobu vlastně lidi, minimálně nějaká komunita nás zná, kdo to pochopil, tak to podporuje. Takže naše činnost je do jisté míry, do velké míry založená na darech individuálních dárců, jednotlivců. Obyčejných lidí, když to tak řeknu. Jo. Prostě rodina, která žije velmi skromně, mají prostě 3 děti a sami asi jako mají dost co dělat sami se sebou, tak ale prostě dávají, nevím, 100 měsíčně na 2-3 projekty, který máme po 100. Nebo pak, když je nějaká náhlá výzva, tak prostě pár tisíc pošlou, 10 000, 20 000. Prostě ty lidi, ty obyčejný lidi, kteří to pochopili, to je asi náš nějaký jako základ. No. A pak, když se k tomu přidá občas nějaká firma, samozřejmě bez nějakých trošku větších dárců by to nešlo,
tak nějaká větší firma a teďka teda třeba tu Kostariku nám pomohl rozjet jeden osvícený donor, jeden starší pán, který prostě nás viděl v pořadu Objektiv a oslovil mě, zavolal mi a říká, no prostě mě zajímá tady, co děláte, já jako obchoduju na burze s realitama a vlastně už jsem zabezpečený, mám zabezpečenou dceru a já jí vlastně ani nechci odkazovat moc peněz, ona by jako někdo by o to obral a tak a vlastně chci zjistit, chtěl bych s těma penězma udělat něco dobrýho. No a takhle za náma přišel, my mu říkáme teď už náš kouzelný děda, a vlastně z první akce byla, že koupil 40 hektarů na Sumatře, jako, který se staly součástí naší rezervace. Což je prostě, to jsou otázky, já nevím, to byly nějaký 3 miliony korun třeba. Takže prostě takovouhle věc, že si řekl, že tohle je jeho odkaz pro budoucnost, jo, prostě pro ty děti. No a umožnil nám i tu Kostariku, zase zafinancoval expedici, kde my jsme tam jako dvě třetiny peněz jsme vrazili do techniky, do fotopastí, který jsme tam dovezli, věnovali rangerům, ochráncům přírody ve dvou národních parcích, máme tam zahájený monitoringy a díky tomu i my jsme tam mohli jako jet. Jo. Takže ono se jako často říká, jo, ty z nezisku, jo, to je jako... Víme, jak to je, ale můžu říct, že my teda v ty prostředky využíváme přímo, férově a pomalu za to ani nemáme zaplacíno. Prostě máme jako placených pár lidí, hlavně spíš ty třeba ty hlídky, které jsou v Indonésii, v rezervaci, ty chlapy z té místní komunity, jo, takže je snaha opravdu ty prostředky efektivně využít. A my jako ostatní lidi, prostě, který na tom pracujeme, tak furt je to nějaká dobrovolnická báze anebo prostě ještě máme další nějakou práci k tomu. No. Takže asi takhle. A jako ještě, když jsem zmínila dobrovolníky, tak nějaká část v těch projektů byla financována z dobrovolnických programů, který jsou placený. Dobrovolníci si je platí jako dobrodružnou dovolenou. A tím si vlastně pokryjou svoje náklady, ale ještě malá část tam zbývá, takže to nám obrovsky jako umožnilo, aby ty programy jeli. Jo. Byť teda v posledním roce jsme právě museli ty aktivity skrouhnout, zrovna v Indonésii, která byla zavřena donedávna a ještě i teď jsou tam šílené podmínky jako příjezdu, takže tam bohužel nám jako rok už se to úplně nerozvíjí, ale daří se to jako mít v nějakém standby modu, čekáme, co bude. Ale ty peníze z dobrovolnických programů tam chybějí. No. Ale nějak fungujeme a teďka doufáme, rozjíždíme programy v Kostarice, že se to rozhejbe aspoň na druhou stranu, protože tam vlastně jsou v těch opatřeních taky jako benevolentnější a asi víc jako rozumějí tomu, že nemůžou prostě si uzavřít zemi, jinak by jako zkrachovali. Jo. Takže si myslím já, prostě tam to tolik neřešej a možná i proto, že jsou jako víc naladěný na přírodu a jako nějaké opatření tam mají, ale v celku jako neuzavřeli turismus jako takovej a díky tomu my jsme tam mohli jet a začít a budou teďka od zimy nový programy. Takže když o nich mluvíš, znamená to, že v dobrovolnickém programu, když se rozhodnu se toho zúčastnit, popiš jenom nějak technikály, co mě dovede k tomu, že budu moci pomáhat do Kostariky. Tak co pro to musím udělat? Zejména chtít ve své hlavě. Někam odjet, něco zažít, něco poznat a něčemu pomoct. A prostě si to zaplatit, no. Protože je to prostě dovča. Jasně, tak jako dovča, ale je to i důležitý, teda jako zohledňujete to, jestli ty lidi si tam jedou jako udělat selfiečka do pralesa, nebo jestli k tomu mají nějaký jako hlubší vztah. Nebo je to prostě jedno, je to jako aby to nevyznělo, že je to nějaká ekoturistika, jako jo? Že to je cestovka, která vyveze tady buríny z České republiky do Kostariky, který se tam vyfotí a pak jedou zpátky. Ty lidi tam pracují, něco tam vytvářejí podle nějakých osnov, které máte nastavených v těch projektech? Jo, určitě to není, že se tam jako jedou lidi válet. A je to prostě, od toho je to dobrovolnický program a právě ne jako ekoturistický program. Jo. Ty lidi, kteří tam jezdějí, jsou nejrůznějších věkových kategorií, nejrůznějších zaměstnání, povolání. A je to čistě o tom, že jedou tam za tím zážitkem z divočiny. Takže a teda třeba chtějí pomoct, nebo jsou to nějaký cestovatelé. Takže jako speciální požadavek tam není. Je to vždycky na těch lidech, aby to zvládli jako fyzicky.
prostě uvědomit si trošku, že jako pobyt v divočině vyžaduje trošku nějakou jako jak fitness. Takže to není prostě procházka na Petřín. Není to úplně procházka na Petřín. A další věc, no pak co, no v podstatě ty lidi by si měli koupit letenku, uhradit nějaký teda zálohu nebo ten program před odjezdem. Potom, když přijedou, už je tam jako o ně postaráno, takže třeba i tam jezdili fakt starší lidi, důchodci, kteří nevládli žádným jazykem, ale tím, že jsme tam jako, je to česko-slovenský projekt, tak jsou tam vždycky lidi, kteří vlastně se postarají i o ty nemluvící tím jazykem v daný zemi. Takže to je jako jeden taky bývá obava lidí, jako pojedu úplně sám do cizí země, neovládám jazyky, bude to těžký, jo. Takže my třeba i ty dobrovolníky propojíme předtím, takže tyhle ty lidi se můžou spojit s někým třeba mladším, kdo umí anglicky aspoň a ten let prostě společně zvládnou a na místě už se o ně postaráme my, takže jsou jako v pohodě. No a potom, co se týče programu, tak je to pomoc na v rámci toho celého jako plánu ochrany přírody, je to pomoc na nějakých dílčích věcech, které se zrovna dějou, to znamená, takovým společným jmenovatelem je účast na monitoringu fotopastmy, takže a to je i jako ta příjemná poznávací část, kdy vlastně s dobrovolníky chodíme do terénu, buď do rezervace Národního parku, nebo prostě tam, kde působíme a umisťujeme fotopasti, vybíráme data, jak to pak třeba vyhodnocujeme, takže to je takový jako, to je univerzální, no a potom je třeba ten den se prostě to střídá, že ten den někdo zůstane v kempu, uvaří pro ostatní, taky komunitní život trošku, jo, takže uvaří pro ostatní mají zatím pracovní činnost, pak se to vystřídá. Teďka, co, když jsme zahajovali, vlastně byly nultý dobrovolnický programy vůbec, tak se budovalo zázemí pro dobrovolníky, stavělo se vůbec jako ubikace a takovýhle věci, takže to je jedna z věcí. Pak samozřejmě, když to bylo už v Indonésii postavené, tak jeli dobrovolníci a natírali ty chatky třeba, protože prostě je potřeba o to pečovat, aby to vydrželo, že pro běh těch programů a projektů. Takže je to taková pomoc na téhle údržbě, potom třeba sekání, prosekávání stezek, protože v Indonésii, když to řeknu, ale i teď v Kostarice, prostě tam tak, aby se v tom území mohli pohybovat nějaký ochránci přírody snadno a nemuseli prostě trávit půl dne někde prosekáváním houštím nebo tak, tak prostě základní nějaký stezky se udržujou, aby vlastně byl usnadněný ten pohyb v té rezervaci. Umisťují se třeba cedule s informací o tom, nyní vstupujete do rezervace nebo národního parku, je tady zakázáno to a to, prostě nesmíte rozdělávat oheň, jo, a takovýhle věci. Takže i trošku taky taková edukace, nebo se dobrovolníci zapojovali do vzdělávání dětí, byly akce úklidu ve vesnici třeba, takže jakoby s nima trošku spolupracovat s tou komunitou, pobejt s nima, oni si toho jako vlastně dozváží, prostě, že tam jako někdo je, který má starost i o to jejich, jo, prostě ukazovat jim tu cestu, ale ne takovým tím způsobem, jako tak nás tady máte a my vám řekneme, jak to dělat nejlíp, jo, ale prostě nějak najít zase tu cestu a říct jim nějaký know-how, který víme my, ale neříkat jim, jak to mají jako dělat, ale spíš, že už se ukázalo, že ty plasty asi nezmizejí jako banánový list, tak pojďme je neházet do řeky, ale pojďme to dělat jinak, no. Tyhle lidi, kteří tohle absolvují, zůstávají nějak v tom vašem kolektivu nebo jakoby i potom třeba nabaluje se prostě ta komunita těch lidí, kteří tohle absolvují, jakože to potom zůstává vlastně nějak kontinuálně, ty lidi zůstávají zapojení v těch vašich aktivitách, nebo je to prostě tak, že to někdo absolvuje, jak jsi říkala, že je to i trochu dobrodružství a dál už se třeba prostě o to nestará, nebo myslíš, že to těm lidem jako otvírá oči, tenhle takovýhle pobyt? A drží se vás, jako podporují vás dál? No, je to samozřejmě zase, je to nějaká jako škála. Některý lidi, kteří třeba jsou zběhlí v cestování, tak už jako je to nějaký hezký zážitek pro ně, ale třeba pak jdou dál nějakou svojí cestou. Pak jsou lidi, kteří to opravdu osloví, změní jim to život a prostě jdou do toho jako naplno, jako se to stalo mně před 5 lety. A nebo prostě jsou lidi, kteří jezdí opakovaně na ty programy, dají si ten trvalý příkaz na tu stovku, prostě sledují, co se děje, jezdí na srazy, máme každý rok 1 až 2 srazy, které jsou otevřený té komunitě nebo zájemcům o dobrovolnictví, lidem, kteří prostě se o nás někde dozvěděli a chtějí nás potkat blíž.
Takže jo, jako ta komunita tam vzniká. Jsou některý lidi, kterým to třeba vůbec nesedlo, jako který si to užili a řekli, no dobrý, já si jedu jako dál svůj život. Ale myslím si, že... Jsou v menšině. Jsou v menšině, no. Že spíš jako ty lidi potom jsou trošku jako napřímo a třeba byť třeba nepomáhají přímo jako dobrovolníci aktivně i v České republice nebo jako organizaci, tak ale pak třeba o nich rok neslyšíme a za rok přijdou, hele, tady kámoš má firmu a já jsem mu říkal, co jsem tam zažil a on teď vám chce darovat prostě prachy, protože jako je to super. Jo, takže je to prostě různá škála, no. Ale rozhodně ty dopady jako jsou jako hmatatelný, že můžete vykázat to, že prostě tahleto vzdělávání v podstatě těch lidí v evropských přímo na místě je lepší než prostě jakýkoliv tady povídání někde v teple nějakého projekčního sálu. Určitě, jako přímý zážitek z divoké přírody je prostě něco, co nelze nahradit žádnou přednáškou. Máte různý programy v Prale s dětem, Okozemě, Green Life, Blue Life, to jsou takový samozřejmě jako názvy, který asi si můžou lidi dohledat na vašich stránkách, který jsou mimochodem strašně zajímavý, včetně různých jako fotoreportáží a dalších věcí. Ale co teda jako je teďkon, pokud covid zase jako všechno nezhatí? Sama si říkala, že Indonésie ještě v podstatě není vůbec funkční, tak jako co bude úplně nějaký jako hlavní záměr třeba pro rok 2022 pro Prale s dětem? Mimo to, co teď už běží, chystáte něco novýho nebo... Rýsuje se něco nového, třeba rozšířit ještě nějakou působnost. Začal jsem se Slovensko, ale to předpokládám, že na základě tady těch dobrovolnických programů, že tam jako přímo nějaké aktivity se jako nedějou, že se do toho spíš jenom Slovensko jako zapojuje, nebo i tam se jako něco děje. No pozor, na Slovensku se děje. Jo. Na Slovensku se děje taky dobrovolnický program pro ty, kdo nechtějí právě lítat někam za oceány. Tak je dostupný dobrovolnický program na Slovensku na týden na pomoc s monitoringem medvědů, vlků, rysů. Takže i tam jako jsme aktivní. A to bude taky jeden z nějakého jako nějaký zaměření na, pro ten následující rok, protože tam díky tomu, že tam jsou tyhle ty velký šelmy, které jsou naším jako předmětem zájmu, tak jako je to v Indonésii tygr, v Kostarice jaguár, tak tady ve střední Evropě jsou to pro nás prostě tyhle ty vrcholoví predátoři, velký šelmy, medvědi, vlci, rysy. Tak tím, že je na Slovensku mají, tak jsme se tam vlastně začali angažovat, spolupracovat se státní ochranou přírody. Takže tam se teďka daří jako velký věci docela rozjíždět. Takže to bude jako takový jeden z nějakých našich záměrů, fokusů, pozornosti tam. A jinak samozřejmě udržet programy v Indonésii, uvidíme, chtěli bychom spustit programy, ale uvidíme, tam se to jako náš jako Green Life projekt běží monitoring, práce s komunitama, ochrana tygra běží, Blue Life část, oceánská část, která vyžaduje právě ten vstup dobrovolníků, ty vstupy od dobrovolníků, tak tam to je takový standby mod, takový uchovávací mod, vyčkávací. No ale teďka budeme hlavně směřovat energii do mimo Slovenska, do té Kostariky a zahájit tam vlastně spolupráci, máme už předjednaný a zahájený spolupráce s univerzitama, dalšíma neziskovými organizacemi, potažmo i s vládama, s vládou a s orgánama na ochranu životního prostředí tam, takže teďka jsme tam začali v podstatě jako kopírovat, vložit, jsme udělali jako Green Life část, máme nějaký základní pozemek pro rezervaci, zázemí pro dobrovolníky, takže to teďka v těch nejbližších měsících budeme dále tvořit, dotvářet. Plus je tam vize udělat jako větší centrum, jako vzdělávací centrum pro děti z okolí a vůbec jako pro nějaký další vzdělávací a vědecký aktivity. A zahájit taky tu Blue Life část tom, no. Ochranu oceánu, tam jsou nějaký vize, ale tím, že Kostarika je jako i finančně trošku jinde než nějaká Indonésie a Asie, tak to bude vyžadovat větší trochu prostředky, větší donory, ale máme i jako nízkoprofilovou jako vizi, ale máme i pak jako vysokoprofilovou vizi, až jako po koupi lodě,
která by vlastně se věnovala jako hlídkový činnosti, nějaký, jak to říct, jako nejenom hlídkový z rangery, ale i jako chtěli bychom udělat takovou jako přenosovou loď a ukazovat vlastně, co se děje za hranicemi výsostných vod v oceánu, protože tam vlastně jako ochrana oceánu v těch vodách, které nespadají pod konkrétní státy, tak to je vlastně jako taková velká černá díra, velká neznámá a dějou se tam jako šílenosti docela. Takže... Máš na mysli prostě jako nekontrolovaný rybolov, vybíjení prostě kytovců a takovýhle věci? Ano, přesně. Takže chceme vlastně nějakým jako sehnat nějakou loď, která by mohla být vědeckým pracovištěm pro vědecké expedice, ale zároveň taky mediálním studiem, který by jako dokázalo přes satelit live vysílat i tyhle ty věci, které se tam dějou a nejsou tak na očích nebo se prostě neukazujou. To prosím vás dobře vnímejte, jako abyste nezískali pocit, že ale ne jako terorista, která bude najíždět ze svojí lodí do čínských rybářských lodí za výsostnýma vodama a ještě úplně cizího jiného státu. Takže pokud by to bylo takhle, tak je to skvělý. Pojďme říct ještě na chýlící se závěr to, co se děje tady v České republice. Co bude Prales dětem, jak se bude prezentovat tady v Čechách, kam můžou případně lidi přijít, kam vy se chystáte do škol, nevím, kde můžou přijít na tvoji přednášku, nebo co všechno se děje tady v České republice, v té naší kotlině, jak vy se tady prezentujete a co bude nějakým nejbližším třeba pointem, na který můžeme pozvat každého, koho tenhle rozhovor zaujal. No, z hlediska nějakých nejbližších akcí, teďka 19. listopadu, teda bude tohle naše jako výroční setkání, které jsem zmiňovala, takže tam je teda samozřejmě nějaká kapacita, ale bude to prostě v rekreačním středisku na Vysočině, příjemný víkend s programem, s workshopem na náš projekt, který děláme tady v České republice, ještě hlídky proti jedům v krajině, otrava mořských orlů, drobných šelem a tak, to je ještě jako jedna z našich jako aktivit, který tady děláme, takže v případě zájmu lidí pomoc jako v terénu se lze zapojit i do tohodle, ale je to sezónní trošku věc, takže to je potom na nějaký další domluvě, respektive na tom třeba sledovat nějaký naše sociální sítě, web a tak. Ale bude tenhle ten sraz teda v listopadu a bývají přednášky veřejné, ty uveřejňujeme asi nejčastěji na Facebooku, takže tam se dá jako podívat na události, na nějaký program. Pak je možnost vlastně si nás pozvat a uspořádat přednášku. To je asi jako taková nejjednodušší věc, přímá věc. Že my jezdíme samozřejmě pod jako celý České republice, a ten ohlas je různej, ale třeba já nabízím hodně ráda to, že přijedeme třeba do firmy v rámci nějakého jako team buildingu nebo vzdělávání CSR, prostě odpovědnosti firmy. Takže můžeme udělat přednášku pro nějaký jako kolektiv. A potažmo můžeme zmínit, máme vzdělávací program Nejbohatší ekosystémy planety Země pro školy v České republice, takže to je taky jedna z věcí, kde na webové stránce neps.cz se lze podívat, co to obsahuje. Je to seriál přednášek o různých ekosystémech, takže naši lektoři zase po celé České republice mají přednášky ve škole o tom, co se kde děje. Je to spojené právě i s tou jako sociálně ekologickou stránkou, s těmi etickými okýnky, to se mi líbí. No a takže pozvat si nás do školy, máme prostě přes 200 partnerských škol, který vlastně to ještě doplnění k tomu financování, vlastně ty projekty nám pomáhají financovat děti. Prostě děti ze škol, který pak udělají krásný nějaký v rámci projektových dnů benefice, benefiční akce a vyberou a koupí si svoji fotopast. A vlastně tím se stávají přímo účastníky té ochrany přírody, ochrany životního prostředí. A my jim potom doručujeme filmy z toho, vzdělávací filmy, který děláme z těch záběrů a oni vlastně vidějí, že to má jako význam, že fakt tam ta kamera jako byla. Takže to je taky tato možnost. No. A spíš asi doporučím sledovat sítě a nebo prostě přímo přijet na dobrovolnický program, no. Ať už na Slovensko nebo Kostariku, možná v budoucnu Sumatru. Tak já tady slibuju, že pod všechny kanály, kde bude tenhle rozhovor uveřejněný, dáme samozřejmě odkazy přesně na tyhle věci, aby si to lidi mohli rovnou dohledat, když to poslechnou. Já myslím, že jsme strávili příjemnou hodinu o tématu, který je tak široký, že by jsme o něm mohli povídat určitě moc dlouho. A protože Alena jde k zubaři,
protože dnešní rozhovor absolvovala po trochu jako divoký noci, kdy jí bolí zub. Tak já jí moc poděkuju za to, že i přesto přišla a povídala si tady s náma o tom a všechny vás asi jako může zajímat jenom to, jak se budete chovat k přírodě vy sami. Takže já ti moc děkuju, držím palce, aby Pral s dětem dál dělal to, co dělá, aby se to dařilo, aby se našlo dostatek donátorů a přispěvatelů a asi aktivních lidí, kteří nebudou jenom žvanit, ale přiloží ruku k dílu tím třeba, že uklidí před svým vlastním domem. Tohle je přesně to, co jako vždycky říkám, že ano, spousta neziskových organizací, které patří paní ředitelce nebo ženě pana ředitele ČEZu, asi nedělají tomuhle sektoru dobrý jméno, ale vy rozhodně mezi ně nepatříte, takže já moc děkuju za rozhovor. Já děkuju za pozvání.